Dneska tady vítám spisovatele Gábora Nejmeta. Nejmet Gábor Jírut. Děkuji, dobrý den. Mohl byste mi říct nějaký typický maďarský vtip? Nagyon sok viccet tudok. Hodně vtipů. Hogy mennyire tipikusan magyar, azt nem tudom, egyébként egy elég éles kérdés ez. Nevím, že do jaké míry jsou typicky maďarské, to je jako dosti otázka na hraně. Mert szerintem a közép-európai humort azt elég nehéz, nem. Protože podle mě středoevropský humor se dá jako poměrně těžce zařadit do národního rámce. Úgyhogy szerintem a tipikus magyar viccben van egy kis... Protože podle mě jako v takovém humoru je přítomen židovský humor, je tam žoviální rakouský humor, je tam jako ten trochu takový trpký český humor a podle mě se sem dá zařadit ten hrozně pomalý, fantasticky pomalý humor sedmihradských sikulů. De akkor elmondom az én kedvenc viccemet, és akkor dönts el, hogy ez magyar vicce, vagy nem. Já vám teda řeknu svůj oblíbený vtip a vy se rozhodněte pak, jestli je to maďarský nebo nemaďarský. Igen, hogy belép egy ember a lakótelepi liftbe. Že jeden člověk nastoupí do výtahu na sídlišti. És bent áll már egy törpe, rezzenésten arca. A v tom výtahu už stojí jeden trpaslík s kamennou tváří. És azt mondja az ember, hogy látom, uram, hogy problémái vannak a gomboknak a kezelésével. A ten člověk říká tomu trpaslíkovi, že... A ember mondja a törpének, igaz? Ano. Říká tomu trpaslíkovi, že vidím, že máte problémy s knoflíkama. Hanyadikra parancsolja. Že na který patro chcete jít? No, jako s tlačítkama. Na který patro chcete jít? Törpe azt válaszolja, nekem mindegy, én azért utazom, hogy felejtsek. A trpaslík na to odpoví, že mně je to jedno, já tady cestuji výtahem proto, abych zapomínal. A že to snad je jako dosti hezký vtip. Szóval, hogy a legjobb viccek azok szerintem olyanok, takže... mint a zenkoanok, vagy a... Podle mě nejlepší žerty jsou takové jako třeba žánru koan v zen buddhismu, nebo třeba to, co jako humor ponímá Gershom Scholem. Ano. Děkuji. Vy učíte na filmové škole. Na filme Děte mentonit. Jaká jsou témata studentů? Scenaristiky, myslím. Jako scenaristiky. Hogy milyen jako meghatározó téma jako forgatókönyvírás szakon? Ez nagyon-nagyon fontos dolog, ez egyik legnagyobb, hát nem nehézségnek mondanám, hanem olyan sajátosságnak, amivel szembe kell nézni. Je tady je taková záležitost, já bych to nenazval jako těžkosti, ale spíš je to taková specifičnost, kterému musíme čelit. Přicházejí nám mladí, dospělí lidé a většinou každý z nich má nějaké trauma z období, kdy vyrůstal, nějaké trauma, která se váže k rodičům. Tehát, hogy az első reflexük azok nyilván a traumafeldolgozás, vagy a saját életprobléma. Takže první věcí je pro ně, aby nějak zpracovali tu svou traumu, aby nějak napsali ten svůj problém. És ez ugye egyrészt elég szomorú hír a felnőttek társadalma számára. A je to dosti špatná zpráva pro společnost dospělých, že tato téma, teda traumatické setkání s rodiči, konflikt s rodiči, že tato téma je taková stěžejní. Másrészt meg olyan, mint egy fejlődési fokozat, amin túl kell lépnie, hogy nyitni tudjon valaki a tőle. Ale na druhé straně je to jako jistý další stupeň vývoje, aby když překlenul tuto propast nebo překonal tento problém, aby se mohl věnovat dalším tématům, dalším otázkám. Snad to je nejdůležitější. Jaký typ trauma to je? Ještě změn typu šů trauma. Trauma. Hát általában a nagyon egyszerűen a szocializációnak azok a típusú traumái, amikor a... Je to typ traumatu, když se jako ten dorostenec, ten mladý člověk zbouří proti rodičům jako proti jisté autoritě, proti jisté moci,
a prostě musí přežít nejrůznější ty střety a utkání a konflikty s ním. To je pěno z emancipací, onako problémy. Takže vlastně jde o problémy emancipace. Co je pro vás to nejdůležitější, co chcete svým studentům předat? Samozřejmě, ale jak fontos, aby mít diák, jo, jednak artokors odný. My többen is ott az egyetemen. Že teď bych musel začít nějak zdaleka, když vám to nevadí, ze vzdáleného bodu. Hogy a filmoktatásban általában a világon az angol száz iskola a domináns. V filmové výuce většinou v celém světě provládá anglosaská škola, jako je dominantní. Igen, ami bizonyos dramaturgiai alapvetéseken nyugszik, néhány nagyon tekintés. Co se zakládá na jistých dramaturgických základech a na pracích několika velice autoritativních, významných autorů. Igen, és ezek bizonyos formalizátor. A prostě to se zakládá na několika základních pravidlách, že jaká má být konstrukce daného filmu, že v které části má vypuknout nějaký konflikt, že v které části, v kterém bodě má dojít nějakému zvratu. Prostě jsou tam pravidla, která jsou taková všeobecní. És ezek nem is hasztontalan szempontok. Tyto aspekty, všeobecné aspekty vůbec nejsou neužitečné, jako znamenají něco, nějakou pomůcku, ale my tam na univerzitě jsme toho názoru, že prostě každé umělecké dílo je svébytné a prostě pro každé umělecké dílo platí jiná pravidla. Hogy egyrészt ezekre kell rátalálni, másrészt pedig kecstelve idézgetjük Hemingwaynek egy nagyon kedves fordulatát. Prostě musíme najít ta pravidla pro každé dílo a kromě toho s radostí vždycky citujeme Hemingwaye a jeho takovou známou okřídlenou větu. Aki azt mondja, hogy minden íróban van egy shit filter. Který říká jako Hemingway, že každý spisovatel má v sobě shit filter, vy to tomu jistě rozumíte. Tehát ez a szar szűrő az, amire hallgatni kell. Takže jednoduše člověk jako musí procedit to hovno a musí naslouchat tomu, že jaký je ten výsledek. Takže vlastně člověk musí naslouchat svým špatným pocitům z toho textu a do toho bodu nebo do té doby musí odstraňovat všechno to, co se mu nelíbí, dokdy nebude úplně spokojen s výsledkem. Tehát, hogy először jön az analýzis, hogy mi lehet az oka a rossz érzésnek. Takže nejdřív je tam analýze, že co všechno může být důvodem toho špatného pocitu. És aztán megpróbálni felszámolni ezt, megtalálni az okát és kiiktatni a szöveget. A potom se snažíme jako zlikvidovat ty problémy, najít důvod toho špatného pocitu a ty důvody odstránit z toho textu. Tehát azt hiszem, hogy a forgatókönyv, nem véletlenül használják a script doktor kifejezést. Script doktor? Já si myslím, že scénář, a tady bych poznamenal, že není náhoda, že se používá pojem script doktor. Az mint, hogy egy ilyen pásztázó diagnosztikát jelent. To znamená, že člověk se snaží objevit, že jakého charakteru jsou ty problémy, že jestli je to problém s autentičností, s hodnověrností, nebo jestli tam je tam problém s dějem, nebo prostě je tam problém s tím, že jako některé postavy mluví takovým málo důvěryhodným jazykem, takovým nereálním, ačkoliv to je těžká otázka, protože to znamená, že pak, že bychom byli poplatní těm očekáváním takzvaného malého realismu. Vagy az a sajátos probléma, ami a filmes oktatásban jelentkezik, hogy természetesen jellemzően rövid filmeket csinálnak. Nebo se tam objeví specifický problém, který se jako ve světě filmů je typický, že vyrábějí se většinou krátkometrážní filmy, krátké filmy. Takže musím se přizpůsobit možnostem krátkého filmu a tam je velice důležité, že jaký je ten úvod, že jak ten krátký film vůbec začíná, protože to do značné míry určuje pak celé dílo. Celý film. Jsou v Maďarsku dobří ti script doktoři? Valószínűleg ezt így általában, tehát inkább ezt egy hasonló. Script doktor není vždy zapotřebí, objevuje se a musí zapracovat tehdy nebo pomoci, když se objeví mezi režisérem a mezi scénaristou nějaký problém, něco nejsou schopni vyřešit, tak tehdy je potřebný, aby se tam uplatnil ten zkoumavý pohled toho script doktora, aby pomohl zjistit, že v čem je problém.
Tehát mondjuk mondok egy nagyon tipikus helyzetet. Třeba uvedu takovou typickou situaci. Hogy éveken át fejlesztettünk egy filmet, az volt a címe, hogy a Zöld sárkány gyermekei. A my jsme dlouhé roky, dlouhá léta pracovali na filmu, rozvíjeli jsme ten film, který měl název Děti zeleného draka. Jsou tam dva protagonisté filmu, jeden z nich je Číňan, který jako zaměstnanec, dělník se dostává do Maďarska. No a druhý je spolupracovník realitní kanceláře, který má za úkol, aby prodal nějaký sklad, budovu nějakého skladu. És nagyon sokáig úgy gondoltunk erre, mint egy magyar-kínai koprodukcióra. A my jsme hodně let uvažovali o tomto projektu jako maďarsko-čínské koprodukci. Měl by to jako seriózní rozpočet tento film. No a značná část děje by se odehrávala v Číně, zejména teda první třetina, kdybychom ukázali to, že kdo je tento muž, jaké měl důvody, aby z Číny odejel, aby šel pracovat jinam. Najednou vyšlo najevo, že prostě všechny ty pokusy o koprodukci, že ztroskotají a ztroskotávají, protože my jsme měli takovou představu, že tento muž vlastně utek z Číny, že je na útěku ze své rodné země, protože jako na těch nejrůznějších hracích automatech byl závislý a všechny peníze tam utratil. Přišel všechny peníze. De a kínai potenciális partnerek szerint Kínájában nincsenek szerencsejáték. No ale podle potenciálního čínského partnera v Číně takové hry neexistují. Ezért aztán egyszer csak el kell felejtenünk a nagy költségvetést. Pak jsme najednou museli zapomenout na velký rozpočet. A najednou jsme museli jako přepsat celý scénář v tom smyslu, že aby ten film měl nízký rozpočet, low budget. Kevés szereplő, kevés helyszín. Aby tam bylo málo účinkujících a málo míst toho děje. Málo děje. No my jsme prostě pak udělali scénář v tom smyslu, že celý příběh se odehrával v tom skladu a vlastně byli tam jenom dva protagonisté. Ta základní linie zůstala v tom smyslu, že dva protagonisté ukazovali, že jak se setkávají dva světy, že jak se vzájemně přátelí a bylo tam několik vedlejších účinkujících, no ale prostě všechno se odehrávalo v tom uzavřeném prostoru toho skladu. Ez a kreativ ugrás, vagy ilyen Gordiusi... Takže to znamená, že tento náš kreativní postup pak vedl k tomu, že film, na kterém jsme pracovali několik let a jako rozvíjeli jsme scénár a děj, tak najednou jsme byli v takové fázi, že celý scénár byl v průběhu 3 týdnů, takže ta radikální změna nám jednoznačně ukázala, že o jakém filmu jsme uvažovali, jaký film jsme chtěli mít. Olyan, mint hogyha megfognád ezt a só és borstartót, és éveken át onnan néznéd. Jako kdybychom na pepř a sůl několik let hleděli jenom z tohoto pohledu, jak vy sedíte. És egyszer csak valaki jön a fölemelni, és azt mondja, hogy nézd meg innen. No a najednou někdo to zvedne a ukáže, že hele, podívej se z dola. És ez például egy tipikus ilyen script doktori beavatkozás. No a to byl takový typický zásah script doktorský. Jaký je pro vás hlavní rozdíl mezi psaním beletrie a scénářů a nemyslím formu? Szoktunk felvételi előkészítő kurzusokat tartani az egyetemen. My vždy máme takové přípravní kurzy, které připraví budoucí studenty na univerzitní studium a na přijímací zkoušky. És akkor azt... No a vždy nastává chvíle, když jim řekneme těm adeptům, že aby si vymysleli nějaký krátký film, aby v rámci jedné strany sepsali ten film, že jak by měl vypadat. A já jim vždycky navrhuji, že aby především škrtli všechno z toho textu, z té jedné strany, co by naznačovalo, že o čem film bude rozmluvat. Pak by měli škrtnout ty věty, které vlastně opisují myšlenky těch protagonistů, těch budoucích herců. Aztán húzzák ki azokat, amik az saját szándékaikra vonatkoznak a történetek kapcsolatban. Pak by v dalším kroku měli škrtnout ty myšlenky, které se vztahují, které jsou vlastně jejich vlastní myšlenky o příběhu.
myšlenky týkající se příběhu. A filmem valójában az lesz benne, ami ott van a papíron. No a ve filmu pak v skutečnosti bude to, co zůstalo na tom papíru. És volt már olyan, hogy nem maradt mondat azon a papíron. No a prostě stalo se, že třeba na tom papíru pak už nebyla, nezůstala ani jedna jediná věta. Vagy ez így érthető, hogy... Je to srozumitelné? Ez a legfontosabb film. To je jako nejdůležitější. Takže v beletrii pro vás toho musí zůstat mnohem víc. Jakože je to pro vás mnohem větší svoboda. Persze. Ano, ano, jasně, jasně. Igen, mert hát eleve a film... No, musíme mít na mysli to, že film je v zásadě kolektivní dílo a oproti tomu člověk má obrovskou volnost a svobodu, když má jenom papír a tušku. Třeba napíšeš milostný příběh, který se odehrává na holandském mořském pobřeží. És azt mondják, hogy nagyszerű, de nem lehet Hollandiában forgatni. Ale řeknou ti, že je to skvělé, ale že v Nizozemsku se nedá natáčet. No a kromě toho na druhé straně situace je taková, že bulharští zahradníci by přispěli k filmu s významnou sumou. És akkor ott vagy az alkotói szabadságoddal. No a prostě ta tvůrčí svoboda je ten tam, jako není. Vagy két bolgár kertész szerelme legyen a Balaton parton. No a pak se tomu jako musí odehrávat na pobřeží Balatonu a musí se tam pojednávat, mluvit o lásce dvou Bulharů, bulharských zahradníků dokonce. Tudy van erre egy nagyszerű fogalma. Takže controlling ID, to je jako takový velmi dobrý, precizní pojem anglosaské teoretické terminologie. Hogy az amihez ragaszkodsz, tehát hogy az szervezi az egész történetet. Takže organizujícím prvkem celého příběhu je to, na čem vlastně ten scenarista trvá, nebo lpí. És akkor a film minden jelenetében ez érezhető. Van, aki azt mondja, hogy ezt kell valamilyen módon szolgálni. Takže někteří tvrdí, že film je povedený tehdy, když v každé scéně, v každém momentu toho filmu lze vykázat a lze objevit tu zásadní myšlenku, zásadní ideu, ten zásadní cíl, který byl původně vytýčen. Já se s tím jako nějak nestotožňuji, ale je to jako velice účinná metoda prostě dělat film tak, aby všechno v tom filmu bylo věrné té zásadní myšlence. Já ale v opozici proti tomu, já jsem zastancem takového filmu, kde jsou tajemství, kde jsou scény, které prostě se nedají rozluštit, nedají se jako interpretovat a které vlastně navždy zůstanou zahalené tajemstvím. Ať můžu to film művészetben az a Vera Hitilova, jó? Igen, Hitilovának a Százszor szépek című film. Mondja már meg valaki, hogy mi a controlling idea. A když už jsme u toho a jsme tady, tak podle mě jeden z největších filmových zázraků je film Věry Chytilové, Sedmi krásky, protože ať se už objeví někdo, kdo je schopen říct, že ta základní ideje toho filmu je jaká? Tak jo, děkuju. Já už vás nemůžu dlouho zdržovat. Jedete ještě do Ostravy? Šoky, dvě trabolny. Nezdržujete, my jsme ve vaší společnosti v pohodě. Ano, zítra jdu do Ostravy. Tak doufám, že se vám bude líbit i tam. Teda předpokládám, že se vám líbilo v Brně. Já se cítím v Brně skvěle. Předtím jsem tady nikdy nebyl a hodně dlouho jsem už toužil po tom, abych viděl Brno, abych tady byl. A teď jsem jako velmi úplně v pohodě a zatím od Brna jsem dostal víc, než co jsem očekával a těch několik dnů jsem velmi potřeboval, abych tady byl. Je to úplně podobné tomu pocitu, když předloni jsem se na půl dne zcela nečekaně ocitl v sedmihradském městě Brašov. No a tam jsem cítil podobnou radost, že je tam přítomen jakýsi velmi silný svět. Já jsem totiž vždycky byl toho mínění, že Evropa to není jenom západní Evropa, že Evropa je mnohem komplexnější pojem, než jak si to myslíme a že prostě musíme na to hledět z tohoto úhlu. Dobrý večer, nachádzame sa opäť v divadle Husa na Provázku, kde práve prebieha 21. ročník Měsíce autorského čtení a so mnou je tu už autorka Alena Morštajnová.
A stretli sme sa tu v podstate už pred 2 rokmi, kedy sme sa bavili o knihe Hana, ktorá je doposiaľ najúspešnejšou knihou tejto autorky. A zaspomíname ešte na úvod práve na Hanu, ktorá sa dočkala ako divadelného spracovania, tak v súčasnosti už aj filmového, ktoré je pripravované. Vrátime sa teda k tomu, či ste si predstavovali, že by ste sa mohli takto ďaleko dostať s Hanou? Ja myslím, že pred tými 2 lety sa už jednalo o filmovém a divadelním zpracování Hany, že už se na tom začínalo pracovat. Je pravda, že divadelní představení Hana mělo premiéru v červnu 2019, tedy více než před rokem. A bylo to představení velice povedené, protože se panu režiséru Glázrovi opravdu povedlo převést tu knihu na divadelní prkna tak, aby zachoval to hlavní, co v té knize je, zachoval atmosféru té knihy. A velký podíl na úspěchu představení mají i herci a především představitelka Hany, která opravdu, paní Eva Novotná, opravdu je tou Hanou, nejlepší Hanou, jakou jsem si mohla přát. No a pokud se jedná o film, tak samozřejmě na filmu nebo příprava filmu je daleko zdlouhavější a složitější, ale zdá se, že všechno je na dobré cestě a že na začátku příštího roku by se mělo začít natáčet. Keď sa vrátime ešte k tej situácii, ktorá je podpisovaná v Hane, tej Morovej, tak s ohliadnutím na uplynulé mesiace, ktoré zasiahli ako Slovensko, tak aj Česko s pandémiou koronavírusu, čo myslíte, že dalo by sa teda spracovať aj takéto obdobie na tieto motívy? Je to možno nejakou inšpiráciou do budúcnosti, alebo ste si tak práve pomysleli, že tak toto je niečo podobné? Určitě se najdou autoři, kteří tohle téma zpracují, ale já to nebudu. Je docela zvláštní, že mě zpočátku vůbec ta paralela mezi mojí knihou a mezi současnou situací nenapadla, ale že mě na to přivedli moji známí a vlastně i moji čtenáři, kteří mi říkají vlastně, ty jsi o něčem takovém psala, ty jsi něco takové zpracovala, takže ty jsi na to byla připravená. A já jsem potom tak opravdu v žertu říkala, ano, u nás ve Valašském Mezříčí máme s pandemiemi nebo s epidemiemi zkušenosti, protože taková epidemie tam byla v roce 1954, ale to už si samozřejmě nikdo nepamatuje. Ale ta situace tehdy byla trošičku jiná, protože se jednalo o lokální epidemii, taky se dlouho nevědělo, o jakou nemoc se jedná, takže my jsme teď byli v té situaci, že jsme věděli, že se něco blíží a věděli jsme i docela konkrétně, o co se jedná, ale samozřejmě zase ten rozsah celosvětový, to je něco neporovnatelně většího. Tak a keď už odhliadneme od Hany a presídlime sa do tichých rokov, odkiaľ sa vzalo takéto ticho, ktoré naopak vyvolávalo napätie a rozrušenie v celom tom príbehu u čitateľov? Pretože, priznám sa, mňa osobne miestami už tá kniha hnevala v tom, aký je ten život naozaj hrozný, ako sa to dokáže rýchlo otočiť. A na druhú stranu som to nedokázala nedočítať, aby som nevedela, ako to naozaj dopadne. A to jsem ráda, že to říkáte, protože přesně tak jsem to měla v úmyslu, tak jsem to chtěla. Já jsem chtěla, aby si čtenáři uvědomili, že někdy ten problém, který máme někdy i v rodině, je velice snadno řešitelný a stačilo by, kdyby spolu lidé komunikovali, kdyby spolu lidé mluvili. Já jsem to chtěla právě nastavit tak, aby ty dvě hlavní postavy, tedy otec Svatopluka a jeho dcera Bohdana, žili sice v jedné rodině, v jedné domácnosti, ale v podstatě jeden o druhém nic nevěděli, byli si cizí. A chtěla jsem to ukázat z vnějšku. Takže čtenář, když tu knihu čte, tak vidí ten problém, ví, jak málo by stačilo, aby ti dva měli daleko snadnější a spokojenější život. Ano, jedná se o dvě postavy, dvoch rozprávačů, dvě různé rozprávačské formy a přece mají tolko společného. Alebo se to len může tak javit? Oba dva mají v
sobě určitou tajemnost. U toho otce je to cíleně skrývané tajemství, které on v tom svém životě má. A u té dcery Bohdany je to tajemno dáno její, jak bych to řekla, ne vadou, ale její určitým postižením, kterým ona trpí, a tím pádem je tam ta překážka mezi něma, kterou oni vlastně nejsou schopni vyřešit. Velmi šikovně prepájete postaví tím, že poslednou vetou, kterou končí jeden, začíná druhý. Může být i toto ten jejich společný znak? A tím jsem právě chtěla naznačit, že my všichni žijeme v jednom světě, řešíme podobné problémy, všichni prožíváme stejné pocity, a právě proto k sobě máme vlastně velice blízko, že ten problém je skutečně jen v té komunikaci. Proč vás zaujal právě takýto způsob rozprávání rodinné historie v tom, že je to úplně něco jiné, jako byly ty knihy doposiaľ, ty příběhy, kterými jste se snažili poukázat nielen na rodinné příběhy a celou tu společenskou situaci v uplynulých rokoch? Možná, že ty první knížky byly v něčem jiném, že byly více tím, co je označováno za rodinné ságy, ale já jsem si i v těch knihách snažila ukázat určité rodinné vztahy, protože to, co mě zajímá nejvíce, to nejsou ani tak ty historické události, jako spíš lidé, jak se v těch situacích chovají. Já vytvořím nějakou situaci, já ji nastavím, ale ta postava se k tomu musí určitým způsobem postavit. A věděla jsem už při psaní Hany, že v další knize, pokud ji někdy napíšu, budu se chtít více věnovat právě těm postavám na úkor těch dějných událostí, které tam samozřejmě potřebuju, protože ty moje postavy žijí v nějakém světě. Ale že daleko více chci zaměřit na ty jejich myšlenkové pochody, na jejich povahy, na to, co je formovalo, na to, jak se chovají. A teraz máte v pláně vrátit se zpět do historických událostí, alebo chcete opět ještě vypracovat charaktery postav, možno teda nějakých jiných zase poukazujících na jiné vlastnosti a schopnosti člověka? No, naprosto skvěle by bylo, kdyby se mi obě dvě ty části podařilo dát dohromady. A to je v téhle knize, kterou teď píšu, a o jejímž tématu nikdy nemluvím, tak se o to právě snažím, aby ty postavy, které žijí v určitém společenském nastavení, zároveň odhalily své charaktery, své myšlenky a své jednání. Ako vnímáte situaci literatury právě možno po tých odmlkách, ktoré boli v uplynulých mesiacoch, a stretli ste sa už teraz niekedy s čitateľmi, alebo je dnešné stretnutie prvé po takej dlhšej dobe? Úplne první není. Už som měla pár akcií, ale tohle se dá říct, že je určite největší. A aký boli tí čitatelia na tých predošlých besedách? Bylo to ke konci těch opatření, které omezovaly ještě shromažďování, a přesto, že museli mít roušku a přesto, že se museli dodržovat určitá pravidla, tak přišli ve velmi hojném počtu, což mě překvapilo samozřejmě mile, protože to nebylo tak pohodlné, jak by to mohlo být za normální okolnosti. Vy ste v poslednom období aj veľmi aktívna na sociálnej sieti Instagram. Je to tiež ďalšia platforma, ktorá vás spája s čitateľmi. Vyskytujú sa aj tam nejaké podnety od týchto čitateľov, alebo ako sa vám s nimi komunikuje aj prostredníctvom tejto siete? Mám Instagram, to je pravda, ale daleko víc teda komunikuji prostřednictvím Facebooku, který mě vyhovuje lépe, protože mám pocit, že se tam ještě pořád v tom prostředí facebookovém lépe orientuju, ale ten Instagram je svým způsobem pohodlný, protože je to taková komunikace obrázky, ale já jsem člověk slova, tak právě proto možná víc ten Facebook mi vyhovuje. Je to v podstate pre súčasnú dobu možno trošku neobvyklé, že autori sa snažia približiť svojim čitateľom aj prostredníctvom
takýchto sietí a v čom to oceňujete práve vy, že máte kontakt s čitateľmi o mnoho väčší a bližší, než by bol možno bez týchto sociálnych sietí? Mně sociální sítě slouží hlavně k tomu, abych informovala své čtenáře o svých akcích, o tom, kde mi vyjde třeba nějaká povídka nebo na čem právě zrovna pracuju, kde budu mít třeba besedu nebo kde se budeme moct potkat, takže pro mě je to takový informační kanál. A samozřejmě, že to funguje i tak trošku z druhé strany, protože někteří mý čtenáři, když si tu knížku přečtou a jsou jí plní a mají pocit, že by měli něco sdělit, tak mi prostřednictvím Facebooku můžou napsat svůj názor. Samozřejmě já se snažím odpovídat, ale nevždy je to v mých silách až úplně tolik do toho vložit, kolik by možná někteří čtenáři očekávali. Tohtoročným čestným hosťom sú autori z Maďarska. Poznáte niektorých autorov z maďarskej literatúry, prípadne či ste niektorých čítali a zanechali vo vás niečo? No, musím sa priznať, že tady mám veľké rezervy, že se chystám, protože mám moje knížka Hana, vyjde teď i v Maďarsku a budu hostem maďarského literárního festivalu, tak před tím festivalem bych se ráda trošku víc orientovala v maďarské literatuře, ale se mnou je to tak, že když píšu, tak v tu chvíli se snažím nečíst nebo nečtu, nebo spíš čtu to, co potřebuju k tomu psaní. Takže pořád tady takovéto věci odsouvám stranou. To dělám tak, že abych nenasákla styl té knihy, kterou právě čtu, což je velice, jako, co se opravdu stává, tak v době, kdy mám takovéto nejintenzivnější psací období, tak čtu jenom anglicky. A nebo čtu reportážní literaturu, která je bezpříznaková. Aký čas myslíte, že je potrebný na rozhovor o dobrej literatúre alebo na dobrý rozhovor o literatúre? Tak záleží na tom, co ten člověk má co říct, jestli má co říct, že? Ale já teda raději, než o literatuře mluvím, tak raději píšu a raději čtu, protože mi někdy připadá, že takové to mluvení o literatuře je zbytečné, protože spisovatel toho přece nejvíc řekne právě tou svou knihou. Já vám tímto děkujem za rozhovor, prajem vám příjemný zvyšok večera a hlavně pozorných a zvedavých čitatelů a posluchačů. Děkuji. Tretí festivalový večer sa s vami od mikrofónu lúči Laura Krošláková. Želám vám ešte mnoho inšpiratívnych chvíľ, ktoré môžete zažiť počas mesiace autorského čtení v Brne.